Dobrý ranní večer, odpoledne. Opět vás zdraví QR3. A jenom bych vám chtěl upozornit, že momentálně budeme streamovat na Twitchi. A bude se streamovat prozatím aspoň Terrarie. Takže pokud chcete, můžete přijít. Vrácení QR už se pomalu, ale jistě blíží. A prozatím budeme streamovat. Takže doufám, že vás tam uvidím. A zatím bye bye. Odkaz v popisu videa. Nebo Twitch TV / QR3. Pro ty, co mě nesledují na Twitchi. Zatím čau.